Přátelé, kamarádi, já vás zdravím. Tak, tady jsme dneska na střelecké místnosti, dneska máme pondělí 10.6. a montáž proběhla úspěšně, kdy se můžeme pochlubit, kdy jsou vitrinky na místě. Tak, tady je krásně vidíte, jak jsou pohromadě. No, není to parada. Já se zomlouvám, že jsem zase vrátil k telefonu a kamera zůstala doma, takže on takhle narychlo, aby jsme to tady mohli odprezentovat, ukázat, jak jsme se na tom pomaličku posunuli. Vidíte, že už tady toho místa na ty předměty, že už je celkem více. Ještě to tady pořádně nasvítit, stačí tu nějaké ledky a máme hotovo. Takže takové mini video víkendu, jo, kdy jsme se bavili o tom, že budeme montovat. Takže máte i pondělí, při pondělku už máme všechno hotovo. Takže bude, si myslím, že pomaličku jistě bude na co koukat. Je to zatím ještě takhle všechno nahrubo, ale co pomalými kroky se můžeme blížit k krásnému a zdarnému výsledku. Jo, je to takové perfektní zatím řešení ukázky exponátu, kdy můžeme to dát nějak dokopy a ať už tady je na co koukat. Jo, nekoukáme na prázdné stěny. Tady máme další vitrinku. S tím, že teda si myslím, že už se to tady začíná se to tady pěkně barvit. Takže doufám, že při pondělku se vám to líbí a mám pro vás ještě jedno zajímavé video.